Tento pořad vám přináší Czech Tourism, česká centrála cestovního ruchu. Sponzorem pořadu je Radio KISS. Tento pořad sponzoruje Rudolf Jelínek, výrobce tradičních ovocných destilátů, likérů a dalších alkoholických nápojů. Je tady vyhlášení vítěze druhého kola soutěže Najdi si. Tentokrát jsme schránku ukrývali u letního sídla Anny Marie Františky Toskánské, které si nechala v první čtvrtině 18. století zbudovat v Ploskovicích u Litoměřic. V polovině 19. století se zámek stal také soukromou rezidencí penzionovaného císaře Ferdinanda V. Habsburského, posledního korunovaného českého krále. Při této příležitosti byl zámek zvýšen o patro a celkově upraven. Schránku se soutěžním kuponem jsme tentokrát schovali v areálu zámeckého parku. Na ploše 8 hektarů se mimo jiné nachází také rybníček a přímo u něho schránku nalezla Božena Doležalová z Litoměřic, která vyhrává 8 lahví letní novinky z Vizovic. Gratulujeme! Tento pořad sponzoroval Rudolf Jelínek, výrobce tradičních ovocných destilátů, likérů a dalších alkoholických nápojů. Sponzorem pořadu je Radio KISS. Tento pořad vám přinesl Czech Tourism, česká centrála cestovního ruchu.